Dámy a pánové, dobrý den a vítejte u dnešního videa. Dneska si řekneme věc, kterou potřebujeme hodně nutně probrat, a to je nábor členů. Jestli se chcete napojit, tak neváhejte, napište do komentářů nebo nejlíp na Discord server, který můžete mít v popisku nebo na banneru. A důvod, proč děláme nábor? No, věříme, že War of World je fakt dobrý server a že si zaslouží víc lidí, protože když to je prostě takový server, který bez lidí jen tak asi fungovat nebude. No, a chceme víc zemí, takže pokud byste se chtěli napojit, tak rovnou napište k té žádosti svoji zemi, kterou byste chtěli. Pokud sledujete videa, tak víte, že nějaký země jsou obsazené. A nově je i Švédsko obsazené, co jsem fakt hrdý, takže skoro skandinávický všechny země budou, ještě chybí tři. No, a jestli se chcete teda připojit, napište své jméno. A napište žádost, jestli byste se chtěli připojit, jo, a tohle. A napište svoji zemi, kterou byste chtěli mít. A to napište na Discord server. Nejlíp na Discord server, ale můžete klidně do komentářů, ale spíš na Discord server. No. A my se zase uvidíme zase příště. Protože příště už je pravděpodobně, že bude event. Nebo ještě ne, možná ještě bude jedno video. A pak bude event, takže se fakt připravte. A kdo by chtěl na event, tak pište na Discord, tam všechno prostě pište. A event bude fakt dobrý. Výhru se pravděpodobně dozvíte až na eventu. Protože možná ještě nemáme vyšlenou. Protože chceme, aby byla fakt dobrá. Jo, to znamená, fakt se těšte a připojte se. Ale za zkoušku prostě nic nedá, takže aspoň bude zábava. Protože to fakt bude zábavný. A jsem na to zvědavý. Takže jo, děkuji vám za zmínky, dejte like, dejte odběr, aby jsme dosáhli 400 odběratelů, protože nám chybí už jenom 80 něco. 86 asi. Jo, 86. Ne, 76. No, to je jedno, neumím počítat. No, a my se uvidíme zase příště, zatím naschledanou.